To je blbost zkoušet něco, co je ztracený, že je nesmysl zkoušet jet naprosto tragickým autem přes Afriku, že to prostě nepůjde. A my jsme se rozhodli, že to zkusíme, že prostě nedáme na to, že nám někdo říká, že to nejde, ale že to napřed zkusíme a pokud to nepůjde, tak teprve potom řekneme, že to nejde. A my jsme to zkusili a šlo to. Já mám pocit, že ta situace, kterou máme teďka, mi tady je hodně podobná, že to hodně vypadá, že to nepůjde, že se ta věc nedá změnit, že ty prezidenti se nedají vyměnit, že ty oligarchové se nedají vyměnit, že se nedá nic vyměnit. Jenže dokud to neskusíme vyměnit, tak nezjistíme, že to opravdu nejde. My jsme na těch našich cestách zjistili, že to vždycky musí být těžký, aby to potom mohlo být krásný. A že jedno bez druhého není možný. A že ty největší překážky vás nejvíc vypičujou k tomu, abyste se vzmohli těm největším výkonům. A my bychom to měli zkusit právě proto, že to je těžký, aby to pak mohlo být krásný. Člověk na těch cestách hrozně často přemýšlí o takových věcech, co je nejdůležitější v životě člověka. A já jsem tak trošku smutně zjistil, že nejdůležitější věcí v životě člověka je nutnost. Že teprve když musíte, když hrozí, že se stane něco opravdu vážného, tak něco dokážete. A všechno, co já dělám celý život, stojí na svobodě, na tom, že můžu jít kam chci dělat, co chci, bavit se s kým chci. A teďka to vypadá, že my o tu svobodu můžeme přijít, že nám ji furt někde ukrajujou a zmenšujou. A teď je ta nutnost, kdy musíme něco udělat. A pak je tu ještě jedna moje velká zkušenost na těch cestách. Jsme vždycky museli najít ze spoustu lidí společnou řeč, částečně protože jsme chtěli, částečně protože jsme museli. A my máme podobný problém teďka tady u nás v té prťavý zemi, kdy bychom se měli snažit najít společnou řeč s lidmi, kterými si nerozumíme, i když mluví stejnou řečí jako my. Částečně protože musíme, protože jich je hodně, a částečně protože bychom opravdu měli chtít. A teprve to nás může někam posunout. A když si uvědomíte, že počet obyvatel naší země je jedno větší asijské město, a my se nejsme schopni v rámci jednoho města domluvit na nějakým společným postupu, který není dobrý. A Václav Havel jednou řekl, že až to bude nejblbější, tak se to najednou začne obracet k lepšímu. A já myslím, že ten moment nastal právě teď. A právě teď se to musí zvedat od toho dna, musíme jít zpátky nahoru. A my jsme se na těch cestách vyzkoušeli, že bude líp. A věřte nám, bude líp, máme to vyzkoušený. Děkujeme. Děkuji.